Hlášení obecního úřadu. Chcete vidět jeden průšvih za druhým? Václav. Ivan Trojan v novém českém filmu Jiřího Vejdělka. Chlapi říkali, že mám trefu jako táta. Že bych mohl taky to reprezentovat. Mami, je mu už fakt ruplo v kouli. Drž se, drž se. To není svetr? Václave! Václave! Andolas! Co je? Co děláš bordel? Předseda řekl uklidit, tak uklízet! Srabe! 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 Tak co zas vyvedl? To ti jen tak nedojde! Lidi mají nakonec pravdu! My ho tady prostě nechceme. Mám já vezmu do toho stavu. Chceš pomoct? Trochu. Kolem lidi se motat nebudeš, jasný? Václav. Od 6. prosince v kinech.